Proč právě v těch nejintimnějších, nejbližších vztazích často zažíváme nejvíc bolesti? Je to tím, že bychom si nějak špatně vybrali partnera a on nás trýznil nebo ona nás trýznila? Někdy ano, ale mnohem častěji to souvisí s tím, že v těch intimních vztazích se v nás dávají na pochod naše vlastní vnitřní vzorce. A partner či partnerka jsou jak dělaní proto, abychom v jejich přítomnosti zažívali svá vlastní vnitřní zranění, která mají mnohem delší historii, než je náš vztah. Je to právě v té blízkosti a intimitě, kdy se dají do pohybu různá zranění a traumata, která většinou patří do našeho raného dětství. A velmi často si na ně ani nemusíme pamatovat, protože se staly tak brzy a protože jsme je vytěsnili. Mohla to být i nějaká zdánlivě nevinná situace, kdy nám jeden z rodičů nasekal na zadek, nebo jsme prožívali, že nás nemají rádi, protože nepodáváme dostatečný výkon a neplníme jejich očekávání, chováme se jinak, než by táta nebo máma si přáli. A pro mnohé se to táhne i do dospělosti, kdy mnoho lidí studuje jenom proto, aby to dokázali například tátovi, že já za něco stojím. A třeba i v 50 letech se snaží v podstatě získat jeho lásku. A to všechno se děje, i když jsme měli třeba milující rodiče, kteří pro nás skutečně chtěli to nejlepší, ale na té subjektivní úrovni jsme mohli zažívat budu tě mít rád nebo budu tě mít ráda, když s nějakou podmínkou. No a hloupý na tom je, že my se pak naučíme posuzovat sebe touto optikou, která může být i domnělá. Ona ani nemusela být skutečná, že by nám rodiče opravdu něco provedli, ale v našem pohledu se to tak dělo. A často pak i ostatní podezíráme, že nás hodnotí podobným způsobem. Ale ve výsledku ten, kdo hodnotí sebe, tak to často až krutě jsme v první řadě my sami. A to je i příčina obrovské části partnerských konfliktů a nedorozumění. Protože my zazlíváme partnerovi, že nás dostatečně nemiluje, že nám nedává pozornost, že nám nedává respekt a tak dále. Ale ono to z obrovské části souvisí s naším vnitřním nastavením a s naším vnitřním zraněním. No a teď si možná říkáš, tak fajn, ale co s tím? A pravděpodobně tušíš, že to, že si to uvědomíme a třeba i pokejveme hlavou, jasně, jasně, to je pravda, na mě to sedí, tak to ještě vůbec neznamená, že se něco změní v našem prožívání. Protože aby se měnilo naše prožívání, tak potřebujeme změnit pocit v těle. A ten se nemění na základě racionálního porozumění. Ten se mění, když si dovolíme znovu jak kdyby sestoupit do našeho těla a procítit nejprve tu bolest, která tam je. Protože my děláme maximum pro to, abychom se té bolesti vyhli. Pochopitelně marně. Ale co děláme? Hádáme se, odcházíme ze vztahů a uzavíráme se. A přitom v sobě chceme zavřít tu bolest, která je většinou mnohem starší než vztah a za kterou v mnoha případech, určitě ne ve všech, ale v mnoha případech partner či partnerka vůbec nemohou. Co s tím můžeme udělat my? Ta dobrá zpráva je, že změnu můžeme dělat ve chvíli, kdy si uvědomujeme tuhle dynamiku, ale ona nejde jen tak snadno změnit. Tím, že si ji uvědomíme, jsme udělali první krok. Ale důležitý první krok. A ten první krok vypadá tak, že kdykoliv se něco takového děje, tak já si teď už můžu všimnout, aha, zase reaguju na základě toho zranění. A to neznamená, že nebudu mít ty pocity s tím spojené. Ten další krok pak je, že jsme ochotní tu bolest znovu prožít. A tady chci říct, že nemusíme být ochotní a otevření tomu hned. Někdy je ta bolest tak velká,
že k tomu potřebujeme opravdu chráněný prostor a cítit se v bezpečí, abychom se znovu v sobě otevřeli něčemu, co pro nás v době XY bylo minimálně v našem prožitku obrovsky zraňující nebo dokonce život ohrožující. I když to třeba nebylo skutečné ohrožení života, ale pro nás subjektivně, například v tom velmi dětském věku, to tak mohlo vypadat. A když si dovolíme prožít nebo znovu prožít i nějakou starou bolest, ale k tomu tam máme to vědomí, teď už jsi v bezpečí, tak to je v podstatě to, jakým způsobem se ta bolest uvolňuje a rozpouští, eliminuje, zeslabuje. A některé bolesti potřebují delší čas, aby se zcela uvolnily, ale definitivně to lze udělat tak, že po určité době to, co nás na začátku úplně děsilo a paralyzovalo, je už jen tím, že si toho všimneme, ale nelimituje nás to v našem životě. A co bych ti doporučila jako cestu změny v sobě? Ve výsledku je to něco, co nádherným způsobem fungovalo i pro mě. Když jsem ve 20 letech takovým silnějším způsobem vstoupila na svoji cestu osobního rozvoje, bylo to právě přes práci s tělem. V té době jsem začala jezdit na kurzy a pak výcvik tantry, což ve výsledku bylo o tom, jak vnímat sebe, jak vnímat své pocity, jak vnímat a cítit svoje tělo. Pro mě ta cesta byla obrovsky léčivá a oči otevírající a doslova změnila můj život a moji další životní cestu. A přestože jsem začínala pro sebe, tak se z toho později stala i moje profesní dráha. A musím říct, že velká část toho, co lidem ve své práci nabízím, je právě i to, co pomohlo mně vrátit se zpátky k sobě, naplno cítit sebe a milovat sebe a svoje tělo a navazovat i hluboké, láskyplné vztahy s druhými lidmi. Co konkrétně bych ti doporučila s ohledem na dané téma? A nejraději ze všeho bych tě poslala na výcvik celostní smyslné masáže Core Touch. Je to transformační zkušenost, která je obrovsky léčivá, podporující a posilující. Mnoho absolventů mluví o životě před a životě po a právem. Protože se takovým způsobem ukotvíš v sobě, tak se posuneš ve smyslu lásky a respektu k sobě a takovým způsobem rozdmícháš i svou kreativitu, tvořivost a to ti obrovsky pomáhá v seberealizaci. Pak mám další pozvánku, která je pouze pro ženy. To je online kurz Láska je tvůj zdroj, kde centrálním tématem je, jak s láskou a vnímavostí přijímat vše, co se ve mně odehrává. Ten kurz má 4 základní pilíře, jako je vztah k tělu, vztah k vlastním pocitům, vztah k vlastní mámě, který pro mnoho žen je velmi bolavý, a i vztah ke své vlastní tvořivosti a hravosti. A můžu ti říct, že tímto kurzem prošly už 1000 žen a já jsem obrovsky vděčná za to, že jsem skutečně byla svědkem jejich životních transformací. Přestože kurz absolvovali z domova na dálku, tak pro ně měl zcela zásadní význam. A nakonec, byť je nejkratší, tak ale zdaleka není nejméně důležitý. A to je online workshop Přepis limbického otisku, který obsahuje nádhernou vedenou meditaci, kterou vytvořila jedna z mých úžasných učitelek Elena Tonetti. A tato zkušenost je laskavá, podporující, obrovsky láskyplná. A zatímco nám pomáhá léčit i to, co v našem životě bylo nějak bolavé a nedosycené, tak to vůbec neprobíhá tak, že bychom se šťourali v nějakých traumatech. Absolutně ne. Naopak je to příležitost dosytit s laskavostí to, co nám v životě chybělo. A je to zkušenost, která je velmi obohacující a často po odvysílání pak čtu v komentářích od těch, kteří u toho byli,
že se cítí prosycení láskou, nebo že cítí obrovskou úlevu, nebo že cítí příval energie. A je to něco, co skutečně reálně mění naše vnitřní nastavení. Takže pokud by si chtěl či chtěla být součástí něčeho z toho, najdeš podrobnosti na mém webu denisapalečková.cz a tam si najdi v kalendáři akcí desetidenní výcvik Kortač nebo přepis limbického otisku a v online kurzech Láska je tvůj zdroj.